Čest a vítám vás u dalšího pokračování ze série Workers and Resources z mapy Králevic a naší moravské oblasti, kde postupujeme. Kupředu, minule se nám podařilo dostavět nějaké budovy tady v naší výrobní oblasti, takže už nám chybí jenom tady výrobna součástek. Takže tady už nám chybí jenom pouze 11 tun ocele, což by neměl být problém. No a pak už dostavit elektrárnu. Tady stavím ještě distribuční kancelář a stavím tady ty dva přechody, kde to chce pouze panely. Tady jsme dali stavit další dva paneláky. No a myslím si, že to je tak vše. Samozřejmě agenti tajné policie. Tady to malinko stáhnu. Tajnou policii tak nepotřebujeme, ale co potřebujeme je policii. Tam na to v cajku. No a radili jste, ať si vezmu velkou půjčku, nakoupím ocel a vše dostavím. Já si myslím, že teďka už tady to bude dostavíno a začneme prodávat, vyrábět, takže to ocele za chvilku už bude v klidečku. Mně se povedlo tady zprovoznit i tahle ruda, že jde pryč, takže teďka nám to stojí spíš na uhlí, až chytnu ten bod. Nemáme uhlí. Železo by bylo, není uhlí. Uhlí navážíme, ale uhlí tady ve skladě taky už moc není. Máme 176 000 na účtě. Ale co jsem se díval, tak tady možná tu věznici máme minus 4,8. Takže tady to máme nastavený, aby nějak tady propaganda proti výhře, aby se mohli dát nulu přidat. Klidně, ať ta víra je menší, sport, kriminalita a jako vyvolání šťastných. Takže tyhle lidi by měli odcházet relativně šťastní a bez, už mají nula kriminalitu. Mají nula kriminalitu, tím pádem my bychom mohli stáhnout v soudě, aby jsme tady neměli tolik vězňů, trošičku délku trvání trestu. A nebo jim přidat štěstí, aby když vyšli, byli šťastní, že byli zavření, což je varianta číslo dvě. Takže my bychom mohli klidně tady stáhnout na lehký zločin na 1,2, na 3,6 a řekněme 8,4 roku, což by mělo bohatě stačit. Pak to ještě tak zase upravíme. Jak dlouho ještě mají odkrutit rokou, 3 a 3 z 11, ten dostal 1,2 roku dokonce. Ale vidíte, že ta kriminalita je tam, tady má 3%, ale ještě tady bude. Ten teprve nastoupil, ale určitě bych jim možná zvedl to štěstíčko. Kulturní využití, propaganda vládě, a nebo aby věřili vládě. Aby trošičku důvěřovali té vládě. Budeme muset přidat trošičku na kultuře, takhle to bude dobrý, takhle to bude dobrý. A další věc, co chci postavit, tak je, až to najdu, tady stanici na monitoring a postavíme někde zde, ne, tady. A to bude důležitý, protože chci vědět, jak tady máme s emisema a že bychom tady představili další baráky. Ale nechci to riskovat dřív, než to opravdu budu vědět. Tak, můžeme pustit hru. 33 stupňů, vedro jako prase. Tady už by se nám pomalinku mělo taky dodělávat. Já si myslím, že tady bychom mohli pomalinku řešit, až se rozsvítí, nebo až vyjde slunce, další věci ohledně asfaltu, ať to nám prostě sviští. Jsme na tom jak? Jsme na tom v pohodě relativně. Vypadá to, že vlak zrovna odjel, nebo jsem ho vyslal. Takže by to mělo být v klidečku. Tady teda jsme na tom jak? Máme nějaké základní věci, zdroje potřebné. Nemáme nikoho. Takže chlapci moji.
Jo, já tady nemám ještě dodělaný chodník, nebo co? Jo, tady teprve musíme dodělat chodník. A nemáme tam lidi. Ale máme tam... Ty kráso, to byla rychlost. To byla rychlost jako prase. Takže vy budete teďka makat ještě na tom paneláku. Teoreticky vy taky. Takže doděláme ty dva paneláky, tady doděláme ten asfaltový úsek. Musíme něco ještě vydělat. No a potom začneme lifrovat lidi. Tady. Spokojenost 85, lidi přibývají. Takže jsme na tom v klidu, nevzdělaní pracovníci. Hele, nezaměstnanost 30, úplně v pohodě. Zastavená výroba, to mě netrápí, to bude tam ta na vrchu, ta teplárna v Malé Itálii. A pak bychom mohli pomalinku začát dodělávat tady ty resty. S palivem jsme na tom fajně. Já pak chci napojit, teda tady má, jsem to ukazoval, podzemí. Sem ropu. No, takže to by bylo takhle. Důvěra máme 58%. Teď jsme na tom jak s tou věznicí. Hele, 50. Jak se na tom s důvěrou? Tady nemáme tajnou policii. My tu nemáme tajnou policii, takže postavíme tajnou policii. Mody. Tajná policia. A postavíme tady tu malinkou. Bude stačit, bude stačit. A budou tajní, takže budou v centru. A hlavně tajně. Hehehe. Takže přiřadíme okamžitě tady k fabriku a přiřadíme ještě tyhle. Jinak by to tady mělo být všechno v pohodě, relativně závislost 3%, to je klidu. Já myslím, že se nám relativně daří, nějaká ocel už je na skladě. Tady se ocelí. Plně parádně. Tady nejsou lidi. A tady máme čtyři. Jak se na tom, chlapci? 21 tun z 27. Hele, jeď. Jeďte to vysypat, teďka tady stojíte, ty máš 19, 27, tak jeď. Tady jenom stojíš a nic neděláš. Stejně mi tady teďka nemíří žádný auto. Tady stavíme teda to bus station. Tady bychom mohli začít navážet materiál taky. A začneme tam navážet z Břeclavy. Plus jim tam přiřadíme tuhle dopravní a tuhle. Výborně. Takže to je postavím zastávku a to jsem říkal, že budou běhat lidi mezi zastávkama, abych měl větší šanci, že mi ti lidi nezdrhnou. Takže to by bylo taky hotovo. Paneláky jsou na tom jak? Už tam má všechno kromě ocele a tady už má taky nějaký materiál a tady máme dostavíno. Takže my bychom měli teďka začat tady řešit pomalinku, tady chybí 1,4 tuny ocele. Měli by to dovíst, ocel máme na skladě, takže na pohodu. 11 050, přibývají nám ty lidi, přibývají. Jinak jste si všimli toho, jakou jsem udělal minulou chybu, že jsem vypnul tady to maso a začal mi navážet elektroniku, jak splášení, jak smyslu zbavení, dá se říct. Tak, já teďka budu muset tady do té distribučky potom pořešit nějaké vozidla. Tady máme hotovo. Máme. Hele, tihle budou moci chodit. Dojdete?
Jo, ještě co jsem říkal, že bych chtěl tady zkusit postavit jeden most. A, takže to dáme pěší, železný, betonový. A zkusit to natáhnout tudma. Nějak takhle. A jestli to půjde, že bychom tady vlastně. Okay. Tady to nějak neskrátím zbytečně, ne? Tak dáme sem. Dáme do výstavby a dáme stavět tady ty dva úseky. Hnedka teďka. Tady už máme teda hotovo. Přemostění. Ještě tu distribuční kancelář, ať můžeme se pomalinku vrhnout na tu výrobu. Vozidla. Jede sem někdo? Neveze. Vozí mi lidi, ale proč mi sem neveze nikdo kurník? Ocel. Pracovníci ocel bere z Břeclav sklad a vyberete ocel. Ostrava. Na vás tam nemám přiřazený, mám. Tak makej ty šmejdi. Že bych vybral ocel v Ostravě. Nebo nebyla rezervovaná. Není. Se mi to nějak laglo. Tak, teďka tady pořešíme teda tohle, tenhle úsek a tenhle úsek. Tady k nám chybí co? Havířov a dobře. Takže tady bychom mohli taky dát tohle. A případně Břeclav tady takto. Tady to odmažu. A musíme vymyslet náhradní cestu. A náhradní cesta by klidně mohla. Tady ma nikde nedostanu. Tady ji nedostanu. Tady ji taky nedostanu. Ne, tady to prostě nepropojím. Víš, že bych to natáhl studma. Sem, ale tady to prostě není kde píchnout. No. Ale jo, dívej se. Provizorně. Máme, takže tím pádem můžeme pokračovat v asfaltovacích pracech. A dáme to tady těm samozřejmě. Tady máme nějaký finisher a válec. Máme, takže vy se klidně to taky můžete chopit. Sem. Takže uděláme tenhle úsek a pak uděláme hnedka. Tenhle úsek. Nakonec tenhle, aby tady byl furt prostor a možnost navážet jídlo a podobné věci. Tak vidíte, že minulý rok uteklo 22 vězňů, letos 7. Máme nastavený na maximum, prostě ať ta bezpečnost je co největší. Naši vězni budou jistě happy. Dívej se, už kriminalita žádná u nikoho není. Až se nám začne plnit, tak snížíme ještě tresty. Tak tady už se čeká na asfalt. Podívejme se, jak je to s kriminalitou jinak tady. Třeba policie, jak má u nevyřešené. Čtyři nevyřešené kriminalitní případy, kriminálné nejsou žádné. Tady máme vězení, teda policajty znovu toho. Vypadá to, že nemáme, že ne?
Tady máme policejní stanici, žádné nevyřešené, takže kriminalita je u nás relativně dosti malá, z čeho mám radost. Tady je tajná policie. A kde máme policii klasickou? Tady je soud, tady nic a nic. Takže já si myslím, že klidně můžeme ještě stáhnout trošku ty tresty. Promlčené případy v tomto roku. To si myslím, že ještě způsobený tou dostavbou. Jinak vidíte další prodané komodity a ještě tady máme za milion. Takže já už si myslím, že jsme na tom finančně dost dobře. Tady se naváží ocel. Pokud začnu prodávat součástky, tak okamžitě začneme zpětně ocel nakupovat. Aby jsme měli ocele dost. Jak jsme na tom tady s uhlím? Relativně v pohodě. Jo. A ty reška mi můžeš vysvětlit, ty hej, chuju. Pane bože, ten to bere zkrátko, když tam nic neděláme. Tak, tady už to máme ve štěrku, tady se vezou, tady potřebujeme pracovníky, to je zrovna takový krátký úsek. Ano. Vězni, 8 vězňů, zase jede sem. Nemáme co, nemáme uhlí prostě. Železo už začíná být v pohodě. Takže o železo bych se jako moc nebál. Dokonce tady máme ještě nějaké zásoby. Hold to uhlí. A proč tady nemám žádné vozidlo na uhlí? Jednu Tatru. To se mi nelíbí. Ty budeš teda... Co to tady je? Jo, to je taky distribuční kancelář. Teď jsme na tom jak? Tady je dobrý. Já tady potřebuji postavit malé depo. A to jenom z důvodu, že potřebuju ty vozidla rozesílat, takže postavíme malé depo. Tohle bude bohatě stačit. A to má dva výjezdy, to se mi nelíbí. Tohle. Tenhle přístřešek úplně bohatě, tady se mi to taky nelíbí. Tady se říká, že to předělám jednou, tu zatáčku, aby byla plynulejší. To je hrozný. Moje estetické cítění umřelo tady. A já si myslím, že bych ho mohl klidně fouknout sem. Takhle dozadu, aby tady ta cesta byla relativně dlouhá. A dáme tam vás. Tak, to by bylo. Tady už to máme ve štěrku a čeká se na asfalt. Což snad nebude nějaký problém. Ocel se ocelí. A my se jdeme podívat, jestli máme dokončenou tu distribuční kancelář. A co tady? Dobrá, takže hoši. Vy jedni z téhle strany. Vy... Z téhle strany. Já pak bych už chtěl postavit distribuční kancelář na vlaky a postavíme nejspíš dvě. Jedna bude zde, která bude mě na starosti ocelárnu. Jo, ale problém se jmenuje... Ocel. A teďka přemýšlím... Já tady nemám sklad na ocel. Tady se nám vleze kolik tun oceli? 1500. Není potřeba stavit sklad. A nejlepší, kdyby byla distribuční kancelář. Distribuční kancelář. A máme vlakovou tady už nějakou modovanou. Ne.
Ne. A Kuba by se to mohlo jmenovat. Vlaková distribučná. Perfektno. Je průjezdná? Ne, ta je jenom výjezdná. Je průjezdná, ale to je velká. Medium. Protože já bych chtěl, aby do ní byl vjezd i výjezd. Aby ten vlak prostě vyjel, naložil, odjel a zase do toho najel. Small. Tak tahle by tady byla úplně ideální, takže ta by mohla být klidně tu. A. Tady mám takový pěkný, ale to je prostě velký, jo. To už jsou namodovaný koleje přímo, ale to mi tady přijde zbytečný, takže bych tady dal tu Small Rail Station. Otočíme si to a. Jak bychom to tady foukli? Já hlavně teda udělám to, že bys nedali sem, tak ji nepřipojím. Já to musím mít. Tady bude problém s připojením na cestu. Já bych to potřeboval takhle. A tečka otočím tečkem. A dát to nějak takhle. Jo, to by mohlo být. A dáme koleje. A tady máme neelektrifikované. V tomhle úseku. Jo, elektrifikovaný jsem říkal, že budou jenom tady ta trať a směr potom Králevic. Pustím tady natáhnout kolej. Dobře, proč mi to nechce povolit kolej tady? Protože jsem na blbou trať, jasný. Go. Jeli to sem, ani to mi to neřeknete. Tak. Ne, ještě blíž. Takže nějak takhle. A teď bude jenom odjezd, takže ten půjde sem. Já myslím, že jo. A tady bude příjezd. Ježíš, to je hnus. Velebnosti, to je hnus. Kousíček rovnej, a to jenom z důvodu, abych tam dal případně nějaký semafor, kdyby to bylo nutné, já nevím, jestli to nutný bude. Takhle. Zase jsem to ale udělal blbě. Kousek rovnej a propojit. Super. Dobře, tak dáme do výstavby a já to zadám rovnou naší kanceláři na výstavbu železnic. A druhou distribučku bych chtěl relativně možná tady postavit. Jo, že tady by měli přijet tady a tady by měli najezd pro materiály. Takže to jsou takové smělé, nesmělé plány. 1 200 000 na účtě, hej, jsme vysmátí. Už bych mohl samozřejmě kupovat tu ocel, ale vydržte mi ještě chvilku, aby jsme naplánovali tady, co je třeba.
To byste mohli začít dělat. Takže tady vlak vlastně vyjede, naloží, odjede a vlastně tady tak přijede zpátky. Ať to je připojený celé ty koleje, tady nesvítí, že nejsou propojeny. Já tady přemýšlím, tady je co potřeba, štěrk, asfalt. Pojďme na tom začát dělat tady. Ať to máme a já, víte co, urychlíme si to lehce, dáme sem ještě břeclaváky jedny. Kvůli tomu asfaltu. Jak jsme na tom? Stále nemáme ocel. OK, takže pošleme je pro ocel jednou, ty věď. Dovezeme jednu ocel sem do skladu, tím pádem oni už si dovezou, co bude potřeba. Nakoupíme auta a začneme zprovozňovat tenhle areál. Protože tady nám chybí 12 tun, 10 tun, 22, 24 tun zhruba ocele. Takže jo, možná necháme je obě dvakrát. No a potom veškerá ocel už půjde, dá se říct, pouze na výstavbu elektrárny, protože tyhle věci drobné bych nenazýval nějakým problémem do stavby. Klidně ví a vy jim pomožte a to samé dokončení asfalt. Hele, máme tu malou Itálii, máme. Doneste klidně asfalt, jestli můžete. Zatím musím zaklepat. Nám dlouho nic nezhořelo. Na dřevo. Laminátový stůl, takže polo dřevo. Zaklepem. A to sami dovezeme sem asfalt. Bohužel v asfaltovně jsou problémy, ale už to mastí se štěrkem. Ježi, kam mi vezete štěrk? Jo, jasně. V pohodě, v pohodě. Kládka se vybu z mechanizace. Lidi tam vozit nebudem, zbytečnost. Jak jsme na tom tady? Stále uhlí, stále uhlí. Ty můžeš vozit uhlí, ty nemůžeš vozit uhlí. Že bych jim to těm taky zadal, aby mi vozili uhlí. Děláme to jinak. A já ho pošlu do tady. Až se najdu. Zastavíme to a pošleme ho navážet uhlí. Nakládat uhlí. A... Aha. Tak, tady. Vyložíš, počkáš na to. Tak, teďka by ale rovnou teda měli jet rovnou nakládat. Je to tak? Takže tím pádem by se měli zase o to víc vyrábět ocele. Už jsme nakoupili první várku, takže chlapec už se nám hřití. S naším cenným materiálem. Ještě si odjel zaparkovat, ty seš ale filuta. Já si myslím, že ho stačí dvakrát poslat. Ono něco už možná dovezli. 12, 10, 1,4. Hned by se měl rozjet někde auta pro ocel. Ani hovno. Jo, už to tady mydlí podval. Tak, takže tenhle, jak pojede po druhé, tak ho zastavíme. Pro jistotu. Nebudem si zahrávat s tím, že bychom najednou přišli zase o všechny peníze. Já už bych nejradši se zbavil i toho úvěru. Dobrý. Hele, dobrý. Dobrý. Já myslím, že dobrý. Ale nevím, kde máme vlak. Ten už zase jel. Jak jsme na tom s palivem? Dobrý, takže palivo už máme hotovo, ty máš kolik, 100 a 200, takže za dalšího čtvrt milionku tam bude,
Takže my jsme tady už relativně v úvozovkách safe. Takže tady máme materiál veškerý. Tady by měl dovízt ocel za chvilku a doufám, že brzo dovezou ocel i sem. Tady se čeká na tunu oceli a tady se čeká na tunu oceli. Takže ty dvě otočky budou bohatě stačit, jak jsem říkal. Dopravní zácpa. Sám máš zácpu. Oši, nehlásit mi problémy, já to tady nejde vypnout, sakra, nevadí. Už brzo budou značky, na to se těším, na to si pak asi vyhradíme jednu epizodu, kde budeme čistě jenom osazovat značky, dělat dopravní značení tady po komunikacích. Tak, panelák stojí, už byste měli pomalinku... Sirotnica. Internát, super, tady to vidím v pohodě. Co ocel? Stále nic, stále kvoka. Oši, a jako go, stop. Vy dostanete za úkol. Tuhle stranu, tenhle panelák, tohle. Víc nic mi prosím vás zatím nedělejte. A ty seš teďka prázdnej. Tak si zase zajď do depa. Tak. Dáme vyřešeno. Kolik to vezeš? 1,2 tuny. Tak to by mohlo být sem. Tady je na 4. Sakra. Jo, ale jde tam. Takže nějaký podvůdek. Ne, kam to vezeš? Aha, sem to veze. Sakra. Tady ale už koupíme vozidlo pro lesní hospodářství a koupíme... Ty vole, to jsou páky. To nejlevnější, my tady budeme potřebovat trošičku dřeva. Takže bychom mohli koupit něco třeba za těch 170, 300 tisíc, to by bylo parádní. Tahle ta trovka by byla skvělá. Já kdybych to neříkal, hoří budova, ty vole. Dobrý. Cajku, tady by to mělo být úplně v pohodě. Hasiči míří na místo. Tady už to bliká, už to svítí, už to smaží, už to siští. Ukaž to. Dobrá. Zpátky. Hospodářství koupit a koupíme. Ty uvezeš 12, ty uvezeš 12. Ty uvezeš 4,5, ty dovezeš 4. Takže vezmeme tohle za 84 tisíc. A... je to vyřešeno. Teď jsme vlastně vysadili nedávno les, který už nám vzrostl, takže má co kácet. Škoda, že tomu nejde určovat, tady třeba určit oblast. Jo, že by mohl klidně dojíždět až sem, ale jo, co není, může být. Víte, kolikrát jsme tady řekli, škoda, že není to. A hleď, oni to nám přidali během pár dnů. Třeba někdo má za úkol sledovat vývojářská videa nebo naše videa. No točí workersy. Vývojáři to sledují a nějakým způsobem to dávají dokupy. Výborně. A my budeme potřebovat co? Převozy plastů, elektroniky, podobných kravin, ocel, elektronika. Ten by tady klidně mohl stát. A tenhle taky. Ti tady můžou stát, ti budou mít linku na tvrdo. Dovoz ocele. Tahle distribučka bude převoz tady k materiálu v areálu. Jinou distribučku jsem tady už nestavěl, ne. Tady máme depo. Takže pojďme se podívat, jestli tu máme nějaké vozidla. Tady bychom mohli klidně využít. Uh,
Tyhle dva by mohly navážet ocel. Ty a ty. Takže to budou naši oceláři. A nebo, že bych je zaměnil. Že bych je zaměnil za... Hele, asi ne, asi to necháme tyhle dva. Tak ty jeď sem a dostaneš novou cestu. Tady budeš, vyložíš, počkáš na vyložení ocel. Bohužel budu se naklikat oba dva jako postupně. A tady budeš nakládat, počkáš na naložení ocel. A jeď rovnou do Ostrava Steel. Dobrá, takže to máme prvního. Druhýmu uděláme to samý. A ty budeš jezdit sem z ocelí, teď budeš vykládat, počkáš na vyložení ocelí. A budeš nakládat taky tu. Počkáš na naložení ocel zrušit a jeď rovnou do Ostravy nakládat. Já jsem na tom tady s materiálama, nemáme prostě to uhlí. Nemáme to uhlí. Co vězení? 7 uteklo. Hoši, víte, že ale jste čistí, jako jo, takže ono by teoreticky, že uteče. 53 ještě bude tady rok. No, tak to teda nevím, jestli to stíne si odpíká ten trest. Jinak jsou čistí. 87 důvěra vládě. Ty kráso. No tak to mi ho vyndej. To mi ho vyndej. Tak, tady máme postavené cesty, takže tohle a to je vše. A Břeclaváci by vám mohli pomoct, Lehonce, případně Malá Itálie. Fotbalové ihrisko, hele, má novou texturu. Podle mě takový nebylo vyběhaný. Fajn, to se mi líbí. Tady čekáme na trochu ocelí. Chce to uhlí, jenom jak se doveze uhlí, ocel prostě letí. Výborně, tady máme dostavený tenhle úsek, asfaltovej, takže pojďme ještě před zimou upgradenout tenhle, ten nejdelší. A zadáme to teda vám a pomůžou vám tady Břeclaváci. A samozřejmě tahle distribuční kancelář, která tady dodá případně nějakou mechanizaci. A ruku k dílu. Pecka. 7. A bezpečnost. Bezpečnost na prvním místě. Kde ten z 53 má? 49. A ještě tam bude 9 měsíců. To asi bude málo. To bude málo. My budeme muset teda tady upravit. Tak, takhle to necháme. Promlčení 7%, 3%, sud, úplně na pohodu, nemáme problém s řešením případů, proto máme důvěru, teda spokojenost 83%, co se nelíbí. Vlastní rádio, no to bude ta elektronika, ale nebojte pánové a dámy, brzo budete mít námi vyrobené počítače a rádia. Horší, já to budu muset pak ponastavit do všech kanceláří, takže to zase bude jeden díl taky přenastavovací. Ale to se nedá nic dělat. Tihle čekají na ocel. Tenhle chce plodiny. Tady plodiny vozíme, takže tady už jsme to vyřídili. Naftu. Nafta. Máme nějakou cisterničku?
to je na cement a plodiny mi vozí tam ten. Tady nemáme nějakou cisternu. To je taky na cement. Nafta. Výborně. Takže ti to smažem a budeš jezdit přímo do skladu. Tady budeš nakládat naftu. Nebo co to je vlastně? Je to nafta. Ropa, nafta. A budeš to vozit. A teď jsem zapomněl kam. Tady je potřeba nafta a tady k ne. A pojedeš sem, kde budeš a tady budeme muset postavit sklad. Budeš čekat zatím. Tak jeď. Ne. Už jel. Aha, já jsem ho pustil asi nechtě. A to je jedno. Teďka naloží a pojede sem. Tady vyrábíme teda. Ještě jsme říkali ten štěrk pořešit. A dřevo. A to bych chtěl vyřešit pak prostě jedním nákladním vozíkem, který bychom mohli vzát. Tady nic takového nemáme. Dopravní zácpa nezajímá. Tady budeme potřebovat jedno, tady můžeme mít pět vozidel, pepecka. Takže vozidlo, valník, co může vozit dřevo a převážet právě tady ty věci. A pak ještě na štěrk. Já si myslím, že nebudeme potřebovat nic velkého, ani ten sklápěč klidně bychom tady dali, Kamaza ne. Lias, tyhle 100 000, možná i tady toho německého. Škoda za 7, za 98, nebo sklápěč multikár, a to jenom 1,5 tuny. Zil 4,5, V3SA. Dumper, to už je moc velký. Takže bysme tam dali asi tuhle liasku, nebo tu škodovku. Dáme. Tak, distribuční kancelář, nabírat štěrk v násypce. A budeš to vozit sem. Tady nepotřebujeme štěrk, tady nepotřebujeme štěrk, tady nepotřebujeme štěrk. Takže sem a jo. Takže sem. A tady budeš vykládat. Jenomže to je to, že do prči mě se tam brzo ucpe. Vyložíš štěrk. Já to udělám následovně. Kde seš ty, Šuldo? Pojď sem a další dostaneš úkol nakládat dropu zde a vykládat. Tady prostě bude stát jenom jedno auto, případně pak tady uděláme sklad, který nás ale zatím teďka tak netrápí. Jo, tady máme dokončeno, tady máme už plný dva byty, takže dalších pár zaměstnanců, 41, hele, v cajku. Vysoká nezaměstnanost, já ti dám vysoká nezaměstnanost, jak nezaměstná, mám pocit. Na co čekáš? Na... Jo, tam se staví, takže hoši. Sklad, Břeclav, ocel, sklad materiálu, ne, tak vy. Tak tady ten most a pak vyzkoušíme, jestli by byli schopni z nádraží dojít aspoň do pár firem. Tady už převáží lidi na prácu. Tady to chvilku potrvá, takže tady bychom měli mít naftu. Štěrk, nafta
a ještě teda to dřevo. To je něco divný, ne? Proč to tam nechce vozit? Nafta. Mám přiřazenou. Naložíš. A tak tady už se dá i takhle vepsat procenta, to je dobré. A teďka to dřevo, ale tady ještě někdo asi nemaká, že? To prdele, práce. Jo, může tam někdo jít, když se mu bude chtít. Takže tíhle teďka se přelifrovali sem. A nebo nastoupili do vlaku. Nastoupili do vlaku. Paráda. Takže teďka tady bude narvaný. To mám radost, to mám radost. Hele, dívej, 300, 160. To je pohoda. Mě zajímalo, proč tam teda nevozí ten... Já už vím, jasný. Jeď teďka, víš co, už jsme to udělali jinak a tím to ukončíme pro dnešek. Jeď sem a jeď. Sem a tady to vyložíš. Tak si ho pohlídáme, kolik tady máme paliva. Jo, něco málo tady jen chybí, takže to nám klidně může vysypat. Já přemýšlím, tady bychom měli dodělat nějak to ukončení, že bychom to udělali tady nově, že bychom tady udělali kruháč, tady bychom to ponapojovali a udělali toto, bychom pak zrušili tu asfaltku, ten kousek. To bychom taky mohli dát stavět. Takže. Už tam si. Kde seš? Aha, dobře, takže tam vyložíš a tady třeba ty vole naložíš, to je jedno, sem pojedeš, nic, tak jeď. A jak budeš mít vyložený, pojedeš zpátky do depa. Ale my si ho pohlídáme a šopneme ho na tu ropu a ještě pořídíme auto, tím pádem budeme mít spuštěný chemický průmysl. Já teda nevím, co jsem zase nakupoval, ty vole, to zase je pálka jako prase. Minulý rok, tento rok... Zpět. Elektrika, uhlí, ocel. No, to by odpovídalo. Tento měsíc. Uhlí, elektrika. Minulý měsíc, uhlí, elektrika. Jo, to sedí. Jeď sem. Pane bože. Jedno auto a takový problémy. Už to mastí. Hurá. Takže jak bude prázdný, tak ho nahodíme zpátky do té distribučky. Každopádně já už se s vámi pomalu rozloučím. Může to zase dlouhý, jak týden před výplatou. Určitě jste unudění. Tady je to plný. Do pytla. Jeď, je, ježiš, kam bych to fouknul, sem to jeď, tady, Hue Construction, vyložíš, palivo, jeď, potřebuji se zbavit 1,8 tuny,
Jo, tady to půjde dát. Tak se problém zbavit trochu paliva. Jak kdyby ho nikdo nechtěl. Já bych ho bral do Island Challenge. Klidně. Výborně, tak. Takže to máme vyřešeno. Co dřevo? Už tam někdo došel? Z pracovníků? Dobrý, a proč teda netěžíme? Lese vytěže připravá na přepravu z lesa. 5,3 tuny. Proč netěžíš? Kolik uvezeš dřeva? Teď jsi z toho blbej. Vážně jsi z toho blbej? A ty můžeš vozit dřevo? Nemůžeš. Takže ještě tam potřebujeme dát auto na dřevo a tím máme budeme zprovozněno první... První fabriky. Takže sklapič, valník. Ty můžeš vozit dřevo, ale to je zbytečný. Kolik toho dřeva tam potřebujeme? 10 tun, to je prd. A stejná mi nejde pro tu naftu. Hej, jako... Napište mi, kde jsem udělal chybu. Tady má nakládat, tady je nafta. Kterou má nakládat a mají vykládat zde. A vozí kulovi, takže... A nechápu, proč mi netěží to dřevo. To je další věc. Hele, tady Avia. A30. Výborně. A to dáme tady nakládat. A ten taky nejede. Ne, protože ten nemá dřevo, ale proč nejde ten pro tu naftu? Hej, to je zase někde, jsem něco udělal, ty vole. Má tam nastavit naložit, ne? Břeclav. Nakládka Štěrku. Orňava. Ne, tady prostě. Když to dáme takhle, chci nakládat. Naložit, naložit. Vyložit, vyložit. Že by to bylo díky tomuhle, hej, ještě jedna věc, ty jeď. No není to kvůli tomu, že by to tam blokoval. Prostě je tady někde zrada, nechcou mi tam navážet materiály a nevím proč. Ježiš, ty tady čekáš. Sakra. A stop. Tohle musíme zastavit. Už mi vyprodal všechny cihle. Takže ten deka pojede do depa, jak prodá tyhle cihly a končíme s prodejem. A já co zaskupuju? November. Elektrika. Ale jo, už jsme tam něco dovezli.
Jo, a teďka si to vem, už tu ocel nakoupil, tak jsou v ryti teďka, protože bych neměl s čím to splatit. Já se pak schválně ještě podívám na to, jak se na tom s úvěrem. 1 200 000 ještě máme splatit. Ale za chvilku doveze zase nějaké palivo na prodej, takže to bude v cajku. Každopádně tohle teďka pošlu do depa a jakmile bude postavena ta distribuční kancelář, tak už ho budeme moct někde šoupnout. A pojedeš go home. Já ještě udělám kontrolu skladu s Pídlem v Břeclavi. Já to zase natahuju, já už jsem se před 10 minutami začal loučit, ale to je prostě furt něco. To je furt něco, takže jeď sem. Tady jsme na tom jak? Úplně v pohodě. Tepláky máme nějaký? Nemáme. Tepláky máme nějaký? Nemáme. Máme tepláky? Ty dva nemáme. Ale jídla máme po něco. Každopádně tady to máme hotovo, dopravní zácpa, zastavená výroba, nezaměstnanost 70. Opět nám klesá štěstíčko, nevím proč. Možná je to propagandou, protože jsme doteďka nevyrobili nic. A tady prostě ani dřevo, ani to palivo, tady ti prostě ten nevyjel doteďka. Já to nechápu. Máme natěžených 21 tun. Již by to jako to auto nebylo schopno. Každopádně dneska to tady utneme. Napište mi, proč mi to tady nefunguje. Proč mi netěží dřevo, proč mi nevozí naftu a dřevo, jasně, to nemá co kde brát. Každopádně já vám díky za sledování, doufám, že se to líbilo, hoďte zase nějaké tipy, rady, triky. Vidíte, tady už to teda máme komplet. No, já si to ještě tak lehce projdu, no, díky teda ještě jednou za sledování. Ohodnoťte to, napište a u dalšího pokračování se tady z Králavice těším. Ahoj.